Ahoj, sponzorem tohle videa je VIP CBD, takže pokud chceš kvalitnější spánek, rychlejší regeneraci nebo být víc v chillu, tak v popisku máš odkaz na 50% slevu na CBD. Takže teďka akce 50% sleva na první objednávku, všechno info v popisku a my už pojďme na dnešní video. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je tady se mnou Olchy Čolchamero, studený kluk. Čau kluku. A dneska je velký den pro Olchyho, protože je poprvý u mě doma. A my tady máme takovou tradici u mě doma. Znáš tuhle tradici, Olchy? Bohužel, kámo. Yes. Tahle tradice je úplně prostá a naprosto jednoduchá. Člověk, který sem přijde poprvý a nikdy předtím tady nebyl, tak mi musí celou dobu, co tady bude, dělat sluhu. Olchy prej. Jsem fakt rád, že jsem dojel. Dobrá cesta z hradiště. 3 hodiny, vole, bych dělal sluhu, vole, dobrý, vole. Těším se na příštích 24 hodin. Za to, že jsem velký fanoušek tvého YouTube účtu. Mm-hmm. Píš YouTube účtu než tebe. Děkuji. Každopádně, tak jsem viděl, co jsi dělal za poslední video. A vyzkoušíme, jestli to, co ukazuješ u tebe, je realita opravdu. Dobře. Viděl jsem, jak si u Káji kuchtil. Dobře. Víš, co ne, že? Zrovna tuším, no, my jsme nesnídali, vole. No, to je blbý, vole, no. Máš doma něco vůbec? Hele, mám tady vajíčka. Jako, co tam najdeš? Kluku, vole, ty si tam máš, ty si poradíš. Já tam vole, myslím. Je to tak? Tak jdem na snídani. Tak jo, Olchy už jede velký bomby. Každopádně. Je to tady moc hezký dole, jsem tady velmi spokojený. Ne, že bych tady s tomu nechtěl trávit čas, Olchy. Každopádně, já se jdu odložit nahoru. A ukážu vám malý triček. To je výhoda tohle bytu. Prej. Takzvaný z postele vidím až do kuchyně. Tady můžu ze zora tleskat a vymakal. Prej, ok, no tak dneska dobrý den. Koukejte, tohle je můj výlet z postele, lidi. No jo, tady se prostě řádí a rovnou se kouká dole na práci. Řádí. Prej, ne, že bychom s Olchym jako řádili, ale víte, jak to myslím. Olchy, jak to jde dole? U vajíčka, jaký jsi ještě nikdy neměl, kamaráde. Ok, to jsem zvědavej. Šéf kuchař Olchamero. Jo lidi, kdyby se náhodou někdo ptal, tak já jsem tady nahoře jaký spokojený. Já si tady hovím, pokecám si takhle s váma. Olchy říkal, že si s váma dost povídám. Já říkám, že my spolu máme takový dialogy. A já mluvím, vy posloucháte. Yes, ale já i odpovídám, protože tak očekávám, co vy byste řekli, takže já bych řekl, vy byste řekli, no je to takový náš společný pokec. Napište do chatu, co byste řekli vy. Jo, tady už se finišuje. Ano, pane. Tady se dějou věci. Tak se těším, co, jak to bude chutnat. No, pojď, klučino. Lec. Ahoj. Tady máš teplíčko. Yes. Prosím, pane. Děkuju, ty vole. Kámo, ty jsi to nastajloval ještě. A ty jsem toho moc neměl. Tak děkuju, já jdu papat. Prosím, dobrou chuť. Jo lidi, tenhle život se mi líbí. Tohle je super série, já vám povím. Čili ochutnáme, první ochutnávka. Ty vole. Je to dobrý? Jo. Mňam. Hele, říkal jsem vždycky, že má Alby nejlepší vajíčka, jo. Kámo, ale mi to chutná asi ještě víc než od Albyho, ty vole. Tak tohle je velká paráda. Jediné, že bych vás chtěl zklamat, ale odkládám kameru sníst. Mňam, to je fakt dobrý. Olchy, si tady dáváš číleček. Jo. Hele, musím tě pochválit, papal jsem to jak pán, bylo to výborný, takže děkuju moc, každopádně. Tohle není žádná dovolená s čerokem, lidi. Protože, hele, abych vás uvedl do toho, co se tady děje, tak objednával jsem oblek, který měl dneska Olchy mít. Ten oblek nepřišel, ale přišel jiný, který je sice úplně na jiný video a úplně pro někoho jinýho, ale zkusíme, jestli bude i Olchymu a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže oblek na celý den, takzvaný, nevím, jak to nazvat, já to nazývám sluhovej oblek. Jako, moc sluhovej není, ale při troše fantazie furt sluhovej nebude. Tak jo, Olchy, jsi ready, zavři oči. Tak jo, já vám tady ukážu, Olchy to ještě nevidí. Tady máme takzvaný oblek. Olchy, otevři oči, tady je tvůj oblek. Žeptiška, vole. A doufám, že ti to bude, no. A proč tohle? Kámo, já jsem ti říkal, že to vůbec nebylo pro tebe. Ale je to prostě oblek pro jeptišku. Já taky jako nevím, no.
No, no tak na to. Můžem to zkusit, lidi. Rejochy nazdar! Dobrý, ne? Dobrý outfit. Hej, kámo, jako chodil bych takhle, no. Jo. Prostě bys byl takový místní faraon. Faraon. Okej, okej, takže dnešní oblek Olchyho je ptiška. Hej, no, tak jako outfit máme, jak se patří. Pérez turista pites. No, každopádně, Olchy. Rozběhl se nám tady takovej nešvar. Ten nešvar je místní bordel. To ne. Takže cíl je jasný. Olchyč mi totiž říkal, že doma není zrovna nejuklízivější typ. Že jeho přítelkyně mu doma velmi pomáhá, je na něj velmi hodná a Olchyčovi se to líbí, tak prostě potřebujeme ukázat, co chce, že Olchy to má v sobě a on to zvládne. Prostě celý to tady uklidit. Co znamená celý? To znamená... Počítám to kapesník, vole. Prej, jako nebudem to rozebírat možná. Nebudem chodit do detailů. Moje práce je jasná, já si tady vyložím nohy na stůl a budu sledovat. Ale kdo je tady? Už to tak je zhruba, ne? Prej, o co ti jde? Tohle ti přijde, že to je? Zhruba. Zhruba. Tak to hledám se. Mě furt nic neubývá. Tak co? O to. Ukáž. Obývák vypadá dobrý. Můj kamero se snaží, výborná práce. Takže dalšího Olchyho úkol, vedni sluhy splněný a teďka mu dáme zasloužený volníčko, půjde si lehnout. Tak jo, hele, Olchyho jsme nechali teďka chvilku ležet, každopádně část volna končí, já jdu za ním, jdu ho zbudit a jdu mu říct další úkol, který potřebuju. Můj kamero, nespí. Máš tady ležet, nespát. Každopádně, víš co bude, Olchy? Další úkol. Další úkol bude takzvaný verbální. No, každopádně. Jelikož jsem dneska tvůj pán. Úplně. Tak přesně tak. Kdo se práci? Ale vždycky, když mě nebudeš dneska oslovovat, tak mi budeš muset říct pane Prážo. Když tě budu oslovovat? Prostě kdykoliv, když na mě budeš mluvit. Tak řeknu pane Prážo? Ano. No, no myslím, že můžeme jít dolů. Mě se tady docela líbilo. Každopádně. Olchy. Teďka přichází část, respektive jsme v části bytu, která se jmenuje Přecín. Ale o tu vůbec nejde. Jde o tu část, která je za tebou. No. Olchy, řekni, kam chodíš kakat. Na záchod. Pane Prážo. Frajeru. No každopádně, hele, jelikož jsme včera měli vydatnější večeři, tak ten záchod je trochu zaútočený. Bylo by potřeba prostě trochu ho pročistit. Pane Prážo, volejme ti. No? Ne. Pročistit záchod. Hej, vole. Pane Olchy. Tak pojď, Olchy. Ty vypadá, že jsi se na péro, ty vole. Okej. Všechny hovna jsou pryč. Vypl všechnu vodu. Hej, postáč vodu z záchoda. Hotovo, pane Prážo. Dobrý, to se mi líbí. Ne. Díky, Olchy, přesunuli jsme se na takzvaný barový místo. Kdyby Olchy byl MMA zápasník, víš, jaký bys měl jméno? Mám říct to moje, nebo to, který jako to? Já vůbec nevím, co chceš říct, takže takové to jako to vlastně. Jo, okej, okay. Tak jdem na to. Jako, tak já řeknu to moje první. Jo. Každopádně, kdybych to jméno označoval já a byl by si v oktagonu, šel bys proti Vémolovi, jo, tak já bych tě označil jako David Olchava Olchyč Olchamero studenej kluk, co má rád zimu. Jo, to by bylo takový trošku složitý název. Jsi užval ten obotný. Jo, jo. Prej, začni trénovat, Ondro. No, každopádně, ale to by bylo dost složitý a nechcem Ondru úplně zatěžovat. A my bychom teda dali tvoje jiný jméno a to by bylo už víc zápasnický a to by bylo David bez dýmu Folkava. Jedeme studenou vodu, ale je to tak, takže, ale jelikož si David bez výmluv Olchava, tak bez výmluv znamená spoustu cvičení, že jo? Já ani výmluvy, že ne? Ne.
Nechtěl bych se vymlouvat, ne, že ne? Ne, vůbec. Pane, jo, pane Brážo, nechtěl bych se vymlouvat. Aha, no, tak v tom případě dneska si půjdem zacvičit. Okej. Okay. Že půjdem. Znamená, že půjdeš ty. No tak jo, takže Davide, bez výmluv Olchavo, jdem si pořádně zazvedat. Tak pane Brážo. To. Tohle je Olchy a tohle je Ivan. Čau Ivane. Ivane, pozor na tu hlavu, nekoukej furt za broukama. Ivan má tady nohy, on se občas rozdělí. No každopádně, Davide bez výmluv Olchavo. To tak, pojď, pojď, ukaž nějaký sparring. Dobrý. Tady to byl takovej Bruce Lee. Takovej no, český no. Pane Brážo. To se mi líbí. No každopádně. Hele, první disciplínu, kterou bychom mohli dát, tak Olchy, ty máš rád hodně studenou vodu. Tu sice nemáme, ale máme sud na studenou vodu. Jo? A první, co bych chtěl, tak uděláme dřepy sudu na studenou vodu. Ano, pane Brážo. To tak? Dobrý, Olchy vylejvá vodu. Okay, no. Tak jo, pojď na dřepy. Představuj si, že je tam studená voda, abys byl ve svém přirozeném prostředí. Můžeš. Ano, takhle. Hop. Je dobrá práce. Je tady někdo, se na mě dívá. Ježíška, oplek, a musím dělat dřepy. Dobrý, poslední dva, pojď. Dobrá, dobře zdolil tu sérii, výborně. První cvik výborný, cítím, jak mi už začínají růst nohy. Hodně dobrý. Je, funguje to. Dobrý, dobrý. Dobrá práce, dobrá práce. Pojedeme druhý cvik a druhý cvik budou kliky, ale s tím, že budeš mít na zádech Ivana. A to zase já ho moc neudržím. Auuu, a Ivana, já jsme na tak pojď. Tak pojď, Olchy. Jdu na to. Já nic nevidím. Ivane. Tak to chcípám, ty vole. Ježi, ježi. Výborná práce. Vyrostly mi nohy a ruce. Olchy bez výmluv Olchava znova nesklamal. Je to tak ano, prostě. Pane, Brážo. Žádný výmluvy. Každopádně, další velmi důležitá část tohohle videa a i mého bytu je tahle zahrada. Tahle zahrada sice vypadá určitě líp, než když jste ji viděli v minulosti, protože to tady bylo jedno velké skladiště. Ale, co je důležitý, tak pořád to není dokonalý. A potřebujeme to tady ještě trochu vyklidit. Jsou tady poslední věci, které musíme odníst. A to je tenhle odpadkový koš a tenhle zelený sud. Takže to odnesem. Tak jdem to tady uklidit, protože tady se přádají plány na novou zahradu totiž. Prozrazujem lidem něco, co ještě neví. No, ale doufám, že už sem půjdu a už tady bude nachystaný potom. Yes, potom tě pozvu na grilovačku. Jsi za to, tady si tak odmakal, vole. Yes. Potřebujem někoho, kdo to ugriluje. Yes. No tak jo, hele, za tohle video má Olchy slíbený doživotní přístup na grilovačky tady u mě doma. Beru. Dobrý, sakra, jsem to asi schválil. No jo. Tak jo, hele Olchy, uklidili jsme částečně zahradu, ještě nám tam zůstal ten zelený velký sud, ale ten dáme pryč úplně nakonec. Co je teďka důležitý, tak když se podíváme na tu zahradu, Olchy, když se podíváš takhle na tu zahradu, líbí se ti? Rozkoukáváš si, říkáš si, jes, takovou zahrádku bych chtěl taky. Super, ne? Je krásná, pane králi, Brážo. Král si říct nemusel, ale beru to. Padlo mi to tam. Dobrý, děkuju. No, každopádně, tahle zahrada je moc hezká. No, moc není, ale bude. Ale co je spíš důležitý, tak ten beton na zemi se mi úplně nelíbí. Tím nechci říct, že byste měl vyměnit ten beton, ale potřebujeme ten beton trochu zkrášlit. A vzhledem tomu, že mám tady umělej trávník, tak víš, na co jdem, klučino. Vole, jsi se psal doma, co by potřeboval dělat, vole, že jo, chyš, nenatočíme video, vole, že by dělali 24 hodin slu. Ale počkej, víš proč? Víš, co jsi vydal jako poslední video? Tohle video vyjde v neděli a ty vydáváš taky v neděli, ne? Aha. Jo, takže v neděli budete mít v popisku Olchyho video. Ale, co je důležitý, tak tu předchozí neděli Olchy vydával video, ve kterém si postavil dům za 24 hodin.
To je pravda. Za 24 hodin. Já říkám, hele, když postavil celý dům za 24 hodin, tam je výřivka, sauna, tak, všechno tam bylo. Prostě velký dům, třípatrovej. Dobré. Ohrada pro prasa. Tak říkám, snad zvládne položit koberec, ne? Asi jo. Jestli to celý nebylo ve Photoshopu, a nebyly to celý jenom efekty, tak jako... Říkám, koberec vládne snad, ne? Což pojďme na to, no. Jdeme na to. Pracovní síla Olchyč, jo. Už ne Ukrajinci, jo. Už Olchyč. Napište Olchyčovi, jo. On vám pomůže. Olchy, jsem nestačil ani vzít kameru, ty už to rozřezal. Je tak? Ty vole. Hustý, kámo, to bude brutální s tím trávníkem, hej. Mm, se to povede, jo. Je, Olchy, ty jsi stavitel tady. Tam jsme se posunuli. Pane Prážo, posunuli jsme se tam, že jsme to rozvinuli a teď to jdeme nalepit. OK. Hele, plán je jasný. Máme tady tu umělou tráv. Každopádně, co je trošku menší problém, tak je mnohem menší, než jsem čekal. Jakoby, myslel jsem, že to bude mnohonásobně větší, což je trošku problém, to znamená, buď budu muset ještě dokoupit, ale co zkusíme? Zkusíme to udělat na polovinu té zahrady, půl co to tady rozřežeme a doděláme to i tady všude okolo. Takže půlka té zahrady by měla být úplně finál ready. Snad se to povede. Tak jdeme na to. No. To je mega ostrý nůž, kámo. Yes. Jsem nešetřil. Ne. Můžu držet, jestli chceš. Jenom na pracovní síle si šetřil. Ne, vzal jsem toho nejlepšího. Nejpovolanější, ano. Je to tak. Jsem si myslel, že tohle bude na půl hodiny, Olchy to má na půl minuty. Olchy dodělává poslední detaily, ale ty vole, musím vám říct, že Olchy dneska jako potvrzuje všechnu reputaci, kterou má na svém kanále, ty vole. No tak no. Olchy potvrzuje, koukejte na to, ty vole, jsem brutálně nadšenej, ty vole. Kámo, je to hrubě, že sluníčka, jak to tady, yes. Se si vyvalí, vole. Yes, tady jenom dám lehátko a čau lidi. Velký shoutout to David Olchy Žolchava. Ty vole, je to mega, jsem z toho fakt nadšenej. Olchy. Za to, jak jsi šikovnej, mi ve zbytku dne už nemusí říkat pane Prážo. Jo. To je, ale neměl jsem v plánu to ukončit, za žádnou cenu. Ale jakože jsem velmi spokojen s tvým dnešním výkonem. Jako sluha jsi ve vedení všech sluhů. Ty brdě, to je dobrý. Zatím jsi nejlepší sluha, kterýho jsem kdy měl. Olchy, ty máš tady zase pohodu. Jo, odpočívám. Ty vole, dovolená s Prážou. Tady cestujte s Prážou. No každopádně, Olchy, o tobě je známo spousta věcí. Jsi studený kluk, co má rád zimu, jsi stavitel, pomáháš lidem, ale taková věc, co tě nejvíc ze všeho charakterizuje, je ta, že jsem jako tvůj nejoblíbenější youtuber a nejoblíbenější člověk, který ho si vlastně kdy potkal. Pravda, to je pravda, no. To je taky to, co tě jako charakterizuje a vždycky říkáš, že od té doby, co mě potkal, tak jeho život je mnohem šťastnější. No každopádně, my už to víme dávno. Lidi, co nás znají, prostě to ví, že prostě v momentě, kdy jsi slyšel můj první vtípek, tak jsi řekl, tenhle život má smysl. Každopádně lidi na netu to ještě neví. Ne. A co my potřebujeme? Aby to věděli nejenom moji lidi, těm už to je jasný, oni už prostě ví, my tady spolu jaké si povídáme pořád. Ale co je důležité, aby to věděli i tvoje lidi, Olchy, jak se ti změnil život. Mm-hmm. Tak tomu budeme potřebovat tvůj Instagram. A říct vlastně, že v momentě, kdy jsi jako potkal, tak tvůj život je mnohem šťastnější a prostě se úplně změnil. Život dělím na dvě etapy. Etapa první, kdy jsem neznal Prážu. Pak je etapa druhá, kdy jsem Prážu poznal a to mi změnilo život. Takže Prážo, moc krát ti děkuju, jsi super člověk. Yes, už to všichni, vole. OK, jako je to tak? Já to říkám pořád, v momentě, kdy mě poznáte, váš život bude, nezaručuju, že bude po všech stránkách lepší, ale co vám zaručuju, že bude šťastnější a že to všechno uvidíte z té lepší stránky. Tím jsem si naprosto jistý. Hej Olchy, a za takhle hezký proslov, máš volno. Děkuju. Tak jo lidi, už máme večer, dáváme si takový večerní čileček. Olchy musel dát teďka hodně dlouhou pauzu. To bylo dobrý, no, to mi bavilo. Hodně dlouhá pauza,
Takže Olchy se osvědčil, tak říkám, hele, proč mu to nevrátit, proč nej nebýt odnej. Každopádně, teďka přichází večer, pohodička, máme Netflix, nějaký film, ale nesmíme zapomínat na to. Ale na jednu stranu být hodnej, OK, ale na druhou stranu nesmíme zapomínat, že pořád je to sluha na 24 hodin. Není to kámoš na 24 hodin. Jelikož nás teďka čeká film, takže jdem si opustit, takže já si tady vyvalím nohy na stůl. A Olchy bude moc koukat se mnou. Akorát, že nebude sedět, ale bude stát vedle mě, celý film. Já už se nechci dívat. Kámo, je to tak, prostě si tady stoupneš, jo, tak konec pohody, jo. Kde? No prostě tady, máš místečko. Tady, jo. Yes, to je tvoje místo. Takže takhle budem, hele. Podíváme se, kdo zabil Sáru. Každej ze svýho pohledu. Já vrý, OK, tak jdem na to. Dáme to nahlas pořádně. Bavíš se? Yes. Zatím pohoda, hele, film mě docela baví, jako vypadá to docela v pohodě, no. Kámo, všechno bolí, vole. Olchy. Skončil vám první díl. Sednout. Počkej, ještě furt běží titulky, jo. Musíme číst, musíme dát shoutout lidem, kteří to vymysleli celý, že jo. Olchy, ty by si vůbec nedal shoutout. To je kdyby lidi nechtěli dát odběr v tomhle videu, to musíte dát odběr. No. Stejně jako my dáváme shoutout lidem, kteří udělali tenhle film, lomeno seriál, vy dáte shoutout za tohle video, že nám dáte každému odběr na naše YouTube. Není to tak, Olchy? Je to tak. Je to tak, prostě shoutout je důležitý. Yeah. Yes. Důležitý je sedět, vole. Počkej, kluku, furt to běží, vole, ty by si zase díkal, kluči, no, ale ne, furt to tam jede, vole. Nechceš to zkazit jako v závěru, že ne? Ne. No, určitě ne. Zkazím. Tak jo. Hele, dobrý. Tak jo, Olchy plnil i tohle poslední věc. A teďka už dáme chill, jdeme se podívat na další díly a pak jdeme spát, takže pravděpodobně už dáme jenom potom nějaký poslední záběr, úplně na závěr, tak zatím pa. Olchy, jako správný sluha bys mi měl dát jídlo, jo? Měl bys mi ho prostě dát a měl bys být ohladu. Je to tak? Já to nevím, jestli definice sluhy, jo. Rej, když jsem to řekl, tak to tak je. Ano, pane. No, každopádně já na tebe dneska budu hodnej a můžeme se najít spolu u jednoho stolu jako rovnocení. Tak to mě, to jsou Vánoce pro mě. Yes. Yes, lidi, je 2:43. Každopádně náš den ještě nekončí. Jdeme spojit Olchy, jo. Ať mi ještě přinese pít. Olchy! Olka, Mero! Dávej! Dávat! Olchy! Tepláky si na sebe neber. Mám žízeň. Už se napít. Tři ráno, to teprve začínáme, ale jsme v půlce. Olchy, pojď dolů a přines mi sklenku. Já ti budu fandit tady ze zhora. Za tohle zaplatíš. Už se zdálo. Yes. Krásný sám. Vždyť je nádherný, Olchy. Tohle je všechno realita. Díky, děkuju, hodnej. Moc hodnej, můžeš spinkat. Můžu jo. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Tohle už je fakt všechno. Dobrou.